Zdravím diváky kanálu a slovo se stalo tělem. V dnešním videu bychom se společně zamysleli nad jedinečností a hlavně také především exkluzivitou Evangeli a exkluzivitou Ježíše Krista. Tak co je to, když něco nazveme exkluzivní? Tak je to protiklad slova inkluzivní. A inkluzivní znamená, že máte určitou skupinu, a do ní chcete zahrnout co největší množství lidí například. A aby se to mohli udělat, tak samozřejmě musíte mít co největší společný jmenovatel, který sjednotí právě co největší množství lidí. A my z písma víme, že jeden jmenovatel, který sjednocuje všechny lidi a který trtivá většina lidí popírá tento jmenovatel, tak je to, co řekl Apoštol v listě Římanům, že všichni lidé zřešili. Všichni lidé zřešili, to je pravda o všech lidech, protože všichni tady na zemi jsme potomci Adama, všichni jsme hříšními potomci Adama, ne, nehřešíme jenom, nejsme hříšní jenom proto, že jsme začali hřešit, ale hřešíme, protože jsme hříšní. Je to náš přirozený stav, naše hříšnost. A je to něco, co dědíme v důsledku pádu lidstva. Tak to je taková biblická inkluze, která zahrnuje celý lidstvo. A pak zde máme i něco, co je naprosto a zcela exkluzivní a co jde uh, do kontrastu s moderní kulturou a moderním myšlením současného člověka. A totiž, že je jenom Jedna cesta k Bohu. Je jenom jedna cesta k Bohu. A to je něco, co spoustu lidí popírá. A vezmeme teďka, nebudeme zahrnovat lidi, co nevěří, že Bůh existuje. Jo, ty neexistuje žádná cesta k Bohu, nebo oni nevěří, že existuje jedna cesta k Bohu ani. Oni nevěří, že existuje Bůh a proto neexistuje žádná cesta k Bohu. Ale budeme zahrnovat lidi, kteří věří, že existuje Bůh nebo bohové. A trtivá většina z nich vám řekne, že je mnoho cest k Bohu. Bohužel vám to dnes řekne i řada křesťanů. A to jsme příliš milosrdní, abych řekl, že vám to řekne velká spousta křesťanů. Velká spousta křesťanů v těch takových hlavních denominacích uh, jsou inkluzivní. Přemýšlí způsobem, že dokud člověk v jakýmkoliv náboženství je upřímný, tak to Bůh bude počítat. Dokud je člověk upřímný v jakémkoliv hledání Boha, tak to Bůh bude počítat jako víru v pravýho Boha. Něco takového samozřejmě jde naprosto proti tomu, co učí Boží slovo. Protože jedna věc, která je u modlářů, je, že modláři nebývají laxní, vlažní ve svém modlářství, ale bývají naopak velmi upřímní. A bývají upřímnější ve svém modlářství, než je boží lid v hledání Boha. Mnohdy. A co říká Bůh o modlářích? Co říká Bůh o lidech, kteří obětují bálům, ašterám a dalším modlám? No, že jejich koncem je zahynutí a druhá smrt, která je v ohněvém jezeře. Žádný morlář nevstoupí do Božího království. Takže nemůžeme říct to, co říká tento svět a co říkají mnoho, mnozí křesťané, mnozí lidé, co se identifikují jako křesťané. To, že se identifikujeme jako křesťané, z nás křesťany nedělá. Nemůže se stát křesťanem jen tak, že se jednoho dne rozhodnu, že jsem křesťan. Křesťanem se nestáváme rozhodnutí, ale novým, narození. Novým narozením, který je z ducha svatého a který nakonec má pod svojí režii Bůh. Bůh, který převádí mnohé lidi do svého království. Tak mnoho lidí se říká, že je mnoho cest k Bohu. Bible říká, že je jenom jedna cesta k Bohu. A dokonce bych řekl, že i když vám mnoho lidí řekne, že je jedna cesta k Bohu, tak vám mnoho lidí také řekne, že je to někdo jiný, než o kom mluví Bible. Možná budou používat jméno Ježíš, ale vždycky se musíme ptát, kdo je ten Ježíš. Světkové Jehovovy používají jméno Ježíš a tohle je velmi zásadní a Často mnoho křesťanů dělá tuto základní chybu. Základní a velmi jednoduchou chybu. Že n, že, jim ne, že jim stačí jenom, že někdo správně vysloví jméno Ježíš. Ale boží slovom říká například druhým korinským 15. kapitole, tak Apoštol Pavel píše Korintěnu tato slova. Neboť když někdo přichází a hlásá jiného Ježíše, než jsme hlásali my, nebo když přijímáte jiného ducha, nebo jiné evangelium, než jste přijali, klidně to snášíte. Tak z těchto slov vidíme, že pod slovem Ježíš si mnoho lidí představuje různé věci. Také máme Ježíše, o kterém mnozí říkali, v prvním století, v druhé polovině prvního století a později mnohem více, že nepřišel v těle, ale že jenom vypadal jako člověk. Takoví lidé se nazývali gnostici a byli to heretici, co nakonec měli jiný evangelium, jinýho spasitele. vlastně nakonec neexistujícího spasitele. A neexistující evangelium. A před něčím takovým nás varuje právě První list Janův, který říká, že kdo popírá, že Ježíš přišel v těle, tak to je ten antikrist. To jsou ti to antikristové, kteří popírají Krista Ježíše přišlého v těle. Tak tedy vidíme, že nezáleží jen na tom, že někdo říká, že věří v Ježíše. Dokonce. Um, Toto víme, že pán Ježíš řekne v onen den mnohým, e, nikdy jsem vám neznal. A říká to těm, kteří horlivě volají, pane, pane. Dokonce říkají, pane, pane. Tak vidíme, že nestačí jenom, že někdo říká, že věří v Ježíše. Musíme se ptát, v jakého Ježíše věří. Takže naše víra a naše cesta. Boží cesta je velmi exkluzivní. E, to znamená, je jenom jedna cesta k Bohu. Pán Ježíš proto řekl, já jsem, pán Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda i život, nikdo nepřichází k oci naši skrze mne. Neřekl já jsem cesta jako jedna z mnoha cest, nebo jedna z mnoha pravd, jak se říká dnes, nebo jeden z mnoha životů. Ale on je ta cesta, pravda i život. Pán Ježíš se sám identifikuje exkluzivně jako ta cesta. Ne jako jedna z mnoha cest, ale jako ta jediná cesta. Takže ta cesta není v islámu, není v New Age, není prostě v různých meditacích a, tak, a, a, a dalších východních praktik, které jsou dneska tolik populární. A proč jsou populární? Protože na nás nekladou žádná nároky a také dávají člověku prostor k tomu, aby se chlubil svými skutky, aby budoval sám v sebe. To je něco, co boží slovo nedělá, to je něco, co není cesta Evangelie, protože to začíná tím, že člověk vyzná, že sám v sobě nemá nic Žádnou hodnotu, která by Boha přiměla proto, aby ho přijal. Sami v sobě nejsme dostateční. Naopak, jediné, co si zasloužíme, přirozeně, právě protože jsme hříšní, to je ta inkluze biblická, všichni lidé jsou hříšní, tak je Boží soud. Neboť mzdou hříchu je smrt. Proto lidé umírají, proto zvířata umírají, proto celý vesmír nakonec. Umírá, uh, ubývá energie a uh, je to ten termenovědecký zákon, všechno se rozpadá. A to je nakonec důsledek uh, toho, že tento svět je jistým způsobem oddělen od Boha. Ale tak to, to nebude na pořád. Jednou Bůh dá všechny věci do pořádku a pak už nebude smrt. A vanech je ta jediná cesta k Bohu. A to je něco, co dnešní svět popírá. Dnešní svět říká: Já mám svou pravdu, ty máš svoji pravdu. Říká tím vlastně, kdo ví, kde je pravda. Nikdo neví pravdu, takže máme jenom názory. Já mám svůj názor, ty máš svůj názor. Samozřejmě něco takového nefunguje v ve školství, něco takového nefunguje, když počítáme příklad z matematiky. Tam nefunguje tenhle relativismus. Něco takového nefunguje ani v logice a v dalších odvětvích, a nakonec ani v náboženství. Protože existuje pravda, kterou lze objektivně zhodnotit. Existuje lež, kterou lze také zhodnotit. A zkrátka jednoduše Bible ne, ne, nemá tvrzení. Já, ten, kdo ve mě věří, tak bude mít svoji vlastní pravdu. Ale pán Ježíš sám o sobě řekl: Já jsem ta cesta pravda i život. A Boží slovo v Bibli nám definuje, kdo je Ježíš, kdo je Ježíš jeho identitu, že na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. A ten slovo se stal tělem. Že Bůh se stal člověkem. A to je něco, o čem Boží slovo předvídalo v mnoha proroctvích. ty nebudem v tomhle videu procházet, ale chci jenom říct, že v Boží slovo nám zjevuje identitu toho, kdo je Ježíš. Že přišel v opravdovým lidským tělem, jako my máme my, akorát bez říchu. A že je také, nejenom že je, má lidskou přirozenost, kterou má i nyní, když byl vzkříšen a bude mít na věky. A v minulosti před vtělením neměl, ale je rovněž i věčným Bohem, který stvořil tento svět a který bude soudit tento svět. A tento Bůh se stal člověkem a zaplatil za hříchy mnohých, za každého, kdo v něj uvěří. Kdo uvěří doopravdy v něj, tak bude mít, tak jeho hříchy budou odpuštěny. A tento svět nemá rád exkluzivitu Evangelia. Ani svět v prvním století neměl rád exkluzivitu Evangelia. I židé, kteří měli trošku jiný světonázor, trošku dost jiný světonázor než tehdejší řecká, římská kultura, tam měla řadu bohů, pamatujeme na to, když Apoštol Pavel přišel do Aten a vyprávil tam Atenianům, tak ale trošku jim jakoby lichotil takovým způsobem. A řekl jim, že jsou velmi náboženští a že viděl, že mají jakoby mnoho božstev. A pak našel ten um, otář zasvěcení neznámému Bohu. A Takže měli mnoho Bohů a ti Bohové se navzájem tolerovali. Jeden Bůh sám o sobě neříkal, já jsem ten jediný pravý Bůh, ale byli vůči sobě navzájem tolerantní akceptovali se, tak jako dnešní svět je nastaven tak, že hledá takovou tu toleranci ve víře, takovou tu neexkluzivitu, ale inkluzivy, že nakonec všechny cesty vedou k Bohu, všechna náboženství jsou pravdivá a nakonec v křesťanství je to podobný, to, čemu se naříká křesťanství, že lidi ztratili jakoby ten světonázor, který měli reformátoři v 16. století, kteří se vrátili k písmu, aby studovali písmo a objevili, že řada věcí v římském katolicismu nebyla správně. A uměli pojmenovat věci pravými jmény a říkali tohle je špatně. Dneska řada křesťanů přivírá očíčka a mrká eh, jakoby na různé denominace, které mají nakonec ale jiný evangelium a dělají, jako že vlastně o nic nejde. Protože když se ztratí evangelium a ztratí se Bůh, tak se křesťanství nakonec redukuje jenom na sociální aktivity, na to, že se lidé scházejí, opékají spolu bořty. A je to taková věc, jako když lidi chodí do skauta nebo mají takovýhle koníčky prostě. Stane se z toho jenom sociální aktivita. A tudíž ty hlavní doktríny, o kterých křesťanství je, jako je evangelium, božství Ježíše Krista, trojedinost Boha a tak dále, se malinku odsouvají stranou. A tak ospravedlnění pouze z víry není nakonec tak důležité. Sola skriptura se taky dává stranou. A protože nejdůležitější je pro lidi nakonec ta jednota. To ale není něco, co učí Bible. To je právě důsledek hlubšího odpadnutí od víry. Když se podíváme do nového zákona, tak vidíme, že apoštolové byli věrní a dokázali zvěstovat Krista i uprostřed lidí, kteří, po který, kteří je mohli zabít. Um, apoštolové věděli, že to, co říkají, jim přinese nějakou škodu, nějakou újmu a možná i smrt, ale věřili, věřili, že Pán Ježíš Kristus za to stojí a díky tomu, že byli plní ducha svatého, tak dokázali vstříc veliké přesile a hrozby vydat svědectví o Pánu Ježíši Kristu. Například tady ve čtvrté kapitole ve skutku čteme o tom, jak se Apoštolové Petr a Jan ukázali před širovskou veleradou a byli tam za to, že uzdravili a mluvili o Ježíši Kristu. A tak si můžeme přečíst, co zde čteme od pátého verši. Druhý den se v Jeruzalémě schromáždili jejich vůdci, starší a učitele zákona a veletně Anáš, Kajfáš, Jan, Ale, Aleksandr a všichni, kteří byli z velekněžského rodu. Postavili je uprostřed, postavili apoštoly a začali se vyptávat, jakou mocí nebo v jakém jménu jste to učinili. Není to krásný, jak Bůh připravil tuhle příležitost pro evangelium? Jak často máme takovouhle nahrávku na smeč? Že se nás přímo někdo zeptá takhle, že nejde odpovědět jinak, než přímo a jasně. Ano, Mocí Ježíše Krista. Ano, je to Ježíš Kristus. V jehož jménu jsme to učinili. A to je to, co nakonec řekli. A tady vidíme, že apoštol Petr naplněn Duchem Svatým. Tohle je situace, kterou připravil Bůh. Je to tady nádherně vidět, je to nádherně patrné. Tu jim Petr naplněn Duchem Svatým řekl. Vůdcové lidu a starší Izraelé jsme-li dnes vyslýcháni pro dobrý skutek na nemocném člověku, kýmže že byl uzdraven. Všimněme si, s jakou moudrostí mluví. A poštol Petr začíná a říká vlastně, co je, pánové a dámy, co je vlastně špatného na tom, že jsme tady uzdravili člověka. Co je špatné na tom uzdravit chromého? Co je špatné na tom uzdravit nemocného? kdo by ve zdravý mysli řekl, že je na tom něco špatného. A tady vidíme, jak Petr okamžitě apeluje na to, že na vlastně ten dobrý skutek, který udělali. A pak říká dále, jsme-li pro dobrý skutek na nemocném člověku tím, že byl uzdraven. A tě známo všem, vám všem a všemu lidu, Izraele že ve jménu Ježíše Krista Nazradského, kterého jste vy ukřižovali, to je neuvěřitelný. Nejenom, že to řekne tak nahlas a tak, jak bych někdo mu řekl, možná by řekl teatrálně. Prostě řekl to, to, velmi důrazně, bez ostychu. Velmi jaksi odvážně tak k tomu ještě přidává toto obvinění, kterého jste vy ukřižovali. Ale Petře, ty soudíš, ty soudíš, to není správné soudit. To není vhodná příležitost Petře mluvit takhle, v téhle chvíli, že teď spoustu lidí odradíš. Víš, a jeho, jeho řeč je velmi přísná, je velmi Zvučná, je velmi odvážná, je velmi smělá, je naplněn duchem božím a proto se nebojí mluvit věci, který bychom za jiných okolností nikdo z nás jen tak nedokázal říct. Jo? Tak Petr mluví o Ježíši Kristu Nazareckém, je konkrétní a ještě dodává, kterého jste vy ukřižovali, ale kterého Bůh probudil z mrtvých. Tak tady zmiňuje Evangeliu o vzkříšeném Kristu. V tomto jménu stojí tento člověk před vámi zdráv. Ano, Bůh dosvědčuje a dosvědčoval mocnými skutky Evangelium. To je ten kámen, který byl zavržen a od vás, stavitelů, který se stal hlavou úhlu, což cituje Boží slovo a 118. žalm. A tady je ten krásný verš, který je tak často citován a který krásně schrnuje a promluvá i do našeho dnešního tématu. A v nikom jiném není záchrana. V nikom jiném není záchrana. Není to v různých meditacích, ani speciálních zjevení v New Age, ani v islámu, ani v římském katolicismu, ani v systémech, který popírají božství Krista, jako jsou svěci Jehovovi. Jak může pouhý člověk zaplatit za hřích mnohých? Máte malého Boha, pokud je to možný. Protože hřích je proviněním vůči svatému Bohu a pouze Bůh může odpustit. A pouze Bůh může dát. Tu cenu, kterou stojí náš hřích vůči němu. Není to v žádných lidských systémech, ale je to pouze v osobě a v poznání osoby Ježíše Krista. V nikom jiném není záchran, než v božím synu Ježíši Kristu, Ježíši z Nazareta. Neboť pod nebem není, neboť není pod nebem jiného jména, daného lidem. Ani není jiné jméno dané lidem. A to exkluzivně, které vešlo, zešlo z Izraele, z Jeruzaléma, z Nazareta, z Betléma. Žádného jiného jména není dáno lidem. Všechno ostatní tedy, co to znamená? Jsou falešní náboženství, jsou pomílené cesty. Evangelium začíná tím, že nám říká, že přirozeně se mýlíme. Že přirozeně jsme na špatné cestě. Že přirozeně se potřebujeme dostat z té špatné cesty na tu správnou cestu. Že nejsme v pořádku před Bohem. Že Bůh nepřijímá naší snahu, a je upřímná. A že nejsou žádné nevinné babičky někde v Nachsibiři, ale všichni lidé zřešili. To je ta inkluzivní pravda, to je ta jediná biblická o nás inkluzivní pravda. Není, není, neboť není pod nebem jiného jména daného lidem, v něm špichom měli být zachráněni. Není jiného jména daného lidem. A to je něco, co musíme jako křesťané v dnešní době držet. Držet pevně, protože to je něco, co nám svět chce vzít. To je něco, co v mnoha denominacích ukrajují stále více. A zmenšují stále více. A nedrží se božího slova, abychom bránili víru jednou proždy předanou svatým, jak nám říká list Jidů. Protože církev je slou. A oporou pravdy. My máme být těmi, kdo říkají lidem, kdo je Bůh. A jak se s ním smířit. A pokud máme pravdu, tak se k ní musíme chovat, jako že to je pravda. A že to je objektivní pravda, která platí pro každého člověka. A že nepotřebujeme mít hluboké studie nějakých jiných kultur, protože pro všechny lidi platí tahle inkluzivní základní pravda. Všichni lidé zřešili a postrádají boží slávu, ale jsou zdarma ospravedlněni v Kristu Ježíši, vírou v Ježíši Krista. On jednou obětí navždy učinil dokonalými ty, které posvěcuje. A nebylo dáno jiné jméno lidem, než právě tohle jméno. A to jako křesťané musíme mít stále na paměti a bránit to. My nemusíme vyhrát každou diskuzi, nemusíme se pouštět do každé debaty. A ne v každé situaci musíme nutně skočit na stůl evangelizovat. Ale musíme mít na paměti, že máme pravdu evangelia a že my známe Boha a že Bůh dal svého Syna a že nás povolal k tomu, Abychom o něm svědčili. A abychom svědčili v pravdě a věrně, tak jako právě apoštolové v těchto verších. A to je výzva pro nás. A jak toho docílit? No, i ten verš nám napoví, protože apoštol Petr zvěstoval takhle mocně právě tehdy, když byl naplněn duchem. Pokud nebudeme naplněni duchem svatým, zmocněni duchem svatým. Pokud radost hospodina nebude naší silou, pokud nebude mít tohle, tak se budeme třepat možná. Budeme mít strach. Nebudeme schopni mluvit. Proto potřebujeme být blízko Boha a trávit ním čas. A trávit čas v modlitbě a v písmu. Abychom mohli být věrnými svědky. O Ježíši Kristu, o té jediné seste a tomu jedinému jménu, které bylo dáno lidem. Tak ať vám Pán Bůh žená. a u příštího videa se uvidíme. Ahoj.